slečno? Ano, majstro. Soustřeďte se. Ano. Uvolnit a něžně. Ajej. Fis. Fis. A e. De e fis. Nezývat mi tu. O, pardon. Ge. Ge. Ha fis. Ge a ha, jste bez citu, váš talent je protkán i vášní. Zní teď ve mně ozvěnou, cítím duši zpřízněnou. Jste prudká, jste sladká, jste zvláštní. Vzlet i kázeň, žár i mráz, de crescendo, prosím vás, dolce vibrato a dál. Krásný, tak sám bych to hrál. Smím? Smíte. Snad to říct? Jo, tak. Že vy jste... Co prosím? Talent na druhou. Opravdu? Snad. To snad ne. Snad i víc. No ne. Zajisté. Je. Zajisté i mou zásluhou. To taky. Ten vklad můj však stokrát se vrátí. Průzračný váš flažolet vzát mě bude mnoho let, když vidím vás na housle hráti. Cítím jasně jedno jen, vy jste prostě fenomén. Pouhých pár lekcí a vy sama jste maestro, já žák. Skvěle, skvěle. Tak přijdete zase pozítří, slečno, že? Ne, maestro. Tak ve středu? Ne, maestro. Ale proč? Nechcete přeci zahodit svůj talent? Ne, maestro. No. Ale tak proč, nepřijdete? Protože už od vás nikdy neodejdu.